Ok, takže čau, dámy a pánové, zdravím vás, zítra si od dalšího videa a dneska tady máme event. Dneska tady máme event na parcele, bude to o jeden bilion na Skyblocku. Na Skyblocku tady na Trenendu a jako, jestli jste si mohli všimnout, tak mám splášť. To je určitě dobrý. Takže jo, dneska prostě... Ahoj lidi, nice. Dneska tady budeme dělat event, něco jako dělá si Reakary 100 hráčů, akorát teďka máme 10 hráčů, Ahoj lidi, ok, a jo, my jdeme na to, tak co dáme. Ok, schválně co napíšou, co chtějí. Ok, skok do vody, ok, skok do vody. Tak jo, takhle. Oni ještě nějaký hráči se sem připojují, ale ty už nehrajou. Ok, takhle sem dám ten žebří. Takhle, tak dáme vodu. Voda, tady je voda, ok. Tam teďka se skočí takhle dolů. Počka, takhle to uděláme. Takhle uděláme tohle. A pak ještě tady udělám tohle. Ok. Tak jo. Já si vám... Počkat, já si vám bariéru. Ok. Ok. První. Tak udělám tak, kdo jde a jde první. Já tady udělám bariéry. Tak šéfe, já tady takhle udělám bariéry. Ok, tohle je asi moje zatím ale to je asi zatím, co mě nejvíc baví video ze všech. Ok, tak jo. Ok lidi, ale nejdřív jim ještě řeknu. Krvána. Kdo nespoň nebo nebude poslouchat ban. Ok, tak jo. Tohle týpka si kliknem. Ta banu zamenujem. Jura. Ok, tak jo. Dia. Tak jo, dia. Dia. Čekáte, já tady to vlastně nemůžu házet z inventáře. Takhle. Takže, ok. Má, ok. Ok. Tak jo. Takhle tudy. Po jednom. I po jednom, ok, tak jo. Hej týpku, tak skoč. Skoč, šéfe, skoč. Nedal. Tak jo, ok. Nice. Takhle dal. Takhle. Ok, tak jo. Vidím ho. O, pěkně. Ok. Ok, Petramunu. Um.
Johani, tak. OK, jdeme dál. Tak jo, skoč. O, dobře, dobře, OK. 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 Vyrobice. Tak jo, do krabice zase. Do krabice, šéfe, do krabice. Do krabice, do krabice. No tak když nechceš, tak nechceš. Dáme parkour. OK, dáme parkour. Tak jo. Dáme tady něco jednoduchého, tak jo. Takhle. Třeba bychom mohli dát takhle jednoduchýho, takže tříblokovej nahoru, pak bychom mohli dát něco jednoduchýho, takže třeba čtvrtý skok, takhle, a pak bychom mohli dát třeba obskok, okay, a pak diabloky, dáme pěkný, ok, tak jo. Tak. Hop. OK, hop. OK, ještě to někdo nedává. Oh, nice, první týpek. Jedna min... Menu. OK. Asi už, hej, asi budu muset zlehčit, tak uděláme to takhle. OK, 30 sekund. Hej, jestli to někdo dá, jsem zvědavý. Deset... Dva... Jedna... OK, nice. Ještě pokus, tak? Ještě pokus. A asi vám to udělám takhle se žebříkama. Šéfové, takhle nějak vám to dám se žebříkama. Doufám, že vám to ulehčím teda. A asi bych tu udělala pár změn. Takhle bych tu asi udělal tohle. Takhle to tu zavřu. Aby sem nemohli všichni, co sem přijdou z lobíčka. Takhle to bude jenom platforma na event. Takhle. Takhle. OK, docker. Více. OK, tady to se nepovedlo, lidi, tady to asi uděláme ještě jednou. Do krabice nebo ban. OK, hej, i ty. Takhle, je tu zavřu. Uděláme tu něco jednoduššího takhle. No jako nemyslím, jestli to, nevím, jestli to bude úplně jednodušší, ale dobře, a ta jednodušší věc je obskok, prostě jeden obskok. To bude prostě jeden obskok, to je všechno. OK. Hop.
Jedna min. OK, tak jo. OK. Lomeno ký... Ne, očka, lomeno. Hra hráču... Tečka, já ho musím kiknout, protože ten má fly. Tak to ne. Menu. Pro hráčů, ne, to jsem nechtěl. Tynko. Měl vyhodit. OK, takhle. Tam šéfe, tohle se nesmí. OK, 30 sekund, asi to jsem trochu opustil. Hej, já vám tady udělám asi tohle. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3. OK, dám tu bariéry. Tak, tak. Hej, on se zase joinul. OK, menu pro hráčů. Jenko, já ho musím zabanovat. OK, tak jo. OK. Tady ty dva týpci to nedali. Nula. Já jim napíšu s nula. Tady to vyhodit hráče z parcely. Takhle. Dolů. I šéf je dolů. Do krabice. OK, do krabice. A teďka dáme něco originálního. Tak jo. OK, vozíky. No, jako nevím, proč říkám vozíky, ale dobře. Jo, tady musím smazat ty bariéry. A teďka, tak, kolik je tu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak já tam... 4, 5, 6. Tak jo, 6, 6 jich tu bude. Ještě bude tady jeden tajný. OK. OK. OK, rychle. Rychle do ledičky, a jo. OK, ale teďka už ho fakt kiknu. Takže, ano. Takže, ano, ano. Který... Tady to je. A jo. Zabanovat. A ještě jmenu. Takhle, jako šéfe, sorry, ale bych už se to byl fakt dlouho na dívání, tak jo. Do krabice. OK. Do krabice, šéfe. Do krabice nebo ban. Takhle, já je to zavřu. A jo, to bychom mohli dát teďka lidi. OK. Co bychom mohli dát? Tak jo, co by se tak mohlo dát? Dáme asi... Počkat, co bychom mohli dát? Dáme... Tak. O, teďka mě něco napadlo. Když... Dáme. OK, bludiště dáme. Tak jo. Takhle udělám vstup. A takhle to tu pěk. Tak jo. Takže takhle bychom mohli udělat cestu.
OK, tak jo. Najděte vodu. Najděte vodu. Řeknu jim, aby našli vodu. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 29, 30, OK. OK, tak konec. Takže lomeno menu. Takhle a... Takže sorry šéf, ale já tě musím kiknout. A tady ten a sorry, taky tě kiknu. A to zpátky. Tak jo, tohle já jim půjdem takhle pěkně. Cestičku to rozbiju. Tak do krabice, šéfe. Tak. Ok, co ty... Dáme. Tak co teď dáme? Jako tady ten event už je trochu dlouhý, jako možná, že je trochu nudný pro ty hráče. Jako. Hráči, jako ty, vy, co jste tady na tom eventu, tak jako... Sorry, ale já fakt nevím, co tady udělat, jako možná vám to přijde trochu nudný, ale jako... Tak je to můj první event, když to takhle vemu, tak jako mě hned nemůžete hejtit, ne? Kok do vody už byl, čefe. OK, dáme znova loďky, to bude dobrý. Ale neviditelný bludiště by nemusel být špatný. Tak já tady zničím tady ten detekt tohohle. Tady to už bude jenom na 3 hráče. Tak jo. Já tady udělám takhle. Já tohle udělám loďky na parkour. Ne, počkat, uděláme to normální loďky. Tak jo, uděláme to na 4 hráče. A musím tady zadělat tady tu díru, protože jinak mi tu zase budou lézt dve, no to já nechci. Takhle. Ale jako 1 milion je hodně velká cena, si myslím, tak jo. OK, ještě pokládám jednu loďku. Tak jo, tady je ještě jedna loďka. Tak jo. Tak, to je blbě. OK, menu. Pravo hráčů, humy, vyhodit z prací. Já nebudu banovat, jenom když se mi nějak budou pomotat. OK, tak jo. Počkat, menu si on podle... To budu banovat, protože to už jsem kikoval. Simon půjdu zabanovat hráče z parcely. A jo, budu je rovnou banovat. Ještě menu hráčů a ještě tohle zabanuju. Tak, jako, sorry, ale fakt se prohrál, jo. Ok. A dáme. Už to máme přesně 4.
Tak jo, teďka dáme jednu věc, originální věc a to. No, jako originální. Tak, tak, máme tu přesně 4 hráče, ok. Vyberte si místnost. Vyberte si místnost, jen napíšu. Ok, takhle. Takhle. Tak, počkat, takhle. Hej. OK. Tak jo. Dáme jednu originální věc. Single ne. Ne, šéfe, ne, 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 ne. Pět, zpět. Šéfe, pryč. Tohle, sen. OK, takže tady tomu dáme třeba pětku. Ne, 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 vlastně jedničku. Tomuhle dáme dvojku. A tomuhle dáme trojku. OK. Číslo od 1 do 3. Mějte. OK, číslo od 1 do 3. Tak jo, jsem zvědavej. Tak jo, OK, 3. OK, 3, tak jo, je mi líto, ale to napsal ten Humi. To napsal ten Humi, takže jako Papa. Jmenu. A už jako budu pak banovat. Umí zabanovat hráče, tak. Takhle, tak. Tak už máme jeden hráč tady. Kdo první typne prohrál. OK, tak kdo první typne prohrál. A Slim. OK, a já udělám jednu věc a to je, že si ne, já dám gold chest plate a stone meče. Takhle, ať to je dobrý. Tak jo. Jo, čekej, na, ty máš tady. Ty máš tady. Ty máš tady a ty máš tady. No, ok, kdo první chcípne prohrál. Tak jo, slime lobe tu budou. Hej, tak jo, nice. jsem zvědavý, jak se s tímhle vypořádá. OK, ale jako z toho, kolik tu bylo hráčů. Ještě. Dropuju damage. Tak jo, takhle. OK, nice, má ho tamhle ten týpek. Takhle, pěkně. OK, dropnujem OK, dopu jde a chestplate. Tak, bum.
A hej, tak ten má velmi velkou výhodu. OK, tak jo, teďka to prostě spouneme ve velkém. A jo, tady vyhodím samozřejmě boty, protože proč ne? A boty, kalhoty. Hej, vám chce ty kalhoty, vám chce ty kalhoty. Šefe, jdi pro ty kalhoty. Ty jablok kalhoty. Hej, tak ale ten má všechno. Já tomuhle týpkovi dám aspoň džínovej ten armor. Tak spawnujeme. OK. Mr. Vin. Jde, OK. Tak jo, tenhle ten vyhrál. Tenhle týpek vyhrál. OK, tak jo. Tak já mu dám opečko, aby si mohl pěkně odletět. Tak má opečko. Tak. OK, tak jo. Chceš jeden mlet. OK, tak já mu řeknu na jakém skyblocku chce jeden, no jo? Tak jo, OK. Jsem zjedavý tady, na jakém se to řekne, na jakém chce jeden milion. Doufám, že neřekne na planet. OK, tak jo. OK, tak jo lidi, jsem tady na tomhle serveru. Já tu mám 12 milionů, takže mu jeden dám, protože si ho vyhrál. A jo, já jsem napsal, kde ho jmenu na spolu na spolu. A jo, jdeme mu to předat, tak jo. Tady je týpek, nice, nazdar. OK, tak jo, takže jmenu na spolu na spolu. Bye, Boots, Mister, myslím, že tak se jmenuje, ne? A Down, OK, takhle, to je 100 000, tohle je 1 milion, OK, nice, má 1 milion, nice, OK, takže lidi, já doufám, že tady to video se vám líbilo, jestli ho tak rozhodně nezapomeňte na like a proč se mi to teď laguje. Na odběr, ať když tak něco nepropásnete. Já se s váma tady s tím týpkem, co vyhrál, loučím a jo, zase čau.